Ahojte, takže něco málo z pohledu řidiče. Takže zde mám volant, palubní deska, tady bych viděl rychlost, otáčkoměr. No, zde si dávám mobil, tady ho nabíjím, toto je ruční brzda, takhle se povoluje, teď je zatažená světla, tady mám svoje gumíky, doklady, čepica, pitíčko po ruce, no a tak to je palubka, tady je šétrpáka, nevím, jestli to uvidíte, ale dole jsou pedály, to je plyn, brzda, spojka, no a tady je otevírání dveří, no a počkejte, odpojím si to z nabíječky. Tak a tady potom je vlastně strojek, kterým lidem dávám jízdenky. Teďko budu řídit až za 222 minut. No, tohle je autobus, že jo, to znáte. No. A tohle je osoba řidiče. No, vidíte komfortní sedadlo, takže takhle to je v autobuse. No, ještě vám něco ukážu. Tamhle to zrcátko je důležité, tam vidím bok autobusu, že jo. Tohle to zrcátko vidím na cestující a dozadu, na zadní okno. A tohle zrcátko je důležité zase na tuhle stranu. Takže cestám zdar. A jo, ještě vám ukážu, jak je to tady s tím nádražím. Ještě ukážu tohle, kde mám svoje úložné prostory. Takže tady za sedadlem takhle mám tašku, takže když si trošku posunu sedadlo dopředu, tak ho krásně vyndám. A tady mám bundu. Chtěl jsem to natočit do jednoho videa, ale bohužel mi někdo volal, tak mi to zrušil, takže toto musí být druhé, že člověk si musí ještě projít autobus, že jestli je všechno v pořádku. No a tím pádem to, jak tady vypadá to nádraží, to natočíme asi, to musím pozbírat ten bordel, jak vypadá to nádraží, natočíme zvlášť. Taková malá drobnost, když odcházím od autobusu, musím tady vypnout baterky. Takhle se zapínají, takhle se vypínají, teď jsou vyplé. No. Jo, takže tady je to schované, ty baterky. No a teď se podíváme na to nádraží. Autobusů tu parkuje milion. Tohle je ten náš. Jo, ještě tamhle jich parkuje milion. Jo. A podíváme se na příjezdovou cestu. A to takhle ukážu. Přijíždí se na střechu tamhle. Takže autobusů je tu opravdu milion. A tady se na tu střechu přijíždí, jo. To je příjezdová cesta. Jo. Tady madle se přijíždí. No a tamhle je výtah a tím pojedu dolů. Zkusím to přiblížit. Jo, to je ono. Tamhle je ten výtah. Jo, takže stále jsme na střeše, tady jenom nějaké pohledy na Brno, jo, klasické Brno, že jo.
No a už tady přicházím k výtahu. Jo, vidíte všude autobusy na té střeše. No a tady je výtah a teď pojedeme dolů. Jinak tady je bankomat, dají se tady rozměňovat mince a bankovky. No, naposledy takový rozhled, jo, na té střeše. No a už je tady výtah. Tak jedeme dolů. Tak. A jedeme ze střechy dolů. Jo. Tak, už jsme dole. Jsem já. A tady jsme dole na nádraží. Tady je turniket, záchody a tak dál. Jo, tady zastavují všude autobusy, to jsme dole pod střechou. Jo. No a já nevím, jestli to uvidíte, tamhle já vám to přiblížím, tam se jede nahoru. Jo. Když člověk chce jet nahoru, tak je to tamhle po té cestě, jo. Tam jsem vám to ukazoval. No, takže tady jinak bylo testovací studio, když byl covid. No, takže tak tu stojí. Takže já jdu do Vaňkovky, Vaňkovka je kousek. Tamhle půjdu. Tak. A tady je Vaňkovka. Tohle už je Vaňkovka, takže jenom tady jsem teď na konci nádraží, vidíte, nade mnou je ještě budova nádraží. Tady jenom přejdu cestu a jsem ve Vaňkovce. Jo, takže taky poslední pohled. Tady jsme byli u Vietnamca na obědě jednou, to bylo hrozný. No, tady už je jednička nástupiště a další nástupiště a tak dál. Nahoře je ta střecha. No a Vaňkovka je zde. Dá se jít i vrchem. Tady to už je vstup do Vaňkovky. No, tak ahoj.